střešní latě budou takhle krásný. Tak všechno to koutvím na chemickou kotvu, tu. Sem přijde ještě podložka a 2 matky a ta díra tam je proto, abych to mohl zadělat falečným sukem. Nevím, jestli to je vidět, je tady pár dlabů. Vlastně všechny střešní latě budou takhle v těch zádlabech.
A tady se to napojovalo, protože jsme trošku upravovali konstrukci. A tyhle ty sloupky budeme ještě měnit. Ty tady být nemají, ale provizorně sem byly daný. Ale zádlobu má hotový rošt. Zbývají tady ty panty z pěry. A bude to připravený na krytinu. Tohle to bude asi hodně. Už chybí akorát zátky a krytina. A nedokážu tu představit dělat to bez této potvory.
A je to. Sundáme folii. A je to hotový.